Uherskobrodská poliklinika prochází opravami. Jedna z nich se týká modernizace vstupu do pavilonu A, jehož součástí je také stávající bufet. Ten ponese název Petra a otevřený bude nejen pro pacienty, zaměstnance a lékaře, ale také pro návštěvníky. Nabídneme pacientům a návštěvníkům nové posezení, kde bude instalován i dětský koutek, takže chceme to bistro přizpůsobit dnešní době i pro maminky například s dětmi. Celková částka rekonstrukce je ve výši 600 tisíc korun. Tu hradí nemocnice z vlastních prostředků. Bistro však bude provozovat soukromá osoba, která si prostory pronajme. Celkový design bude ve francouzském stylu a v létě nabídne také venkovní posezení. Toto nové bistro si klade za cíl, abychom rozšířili a zkvalitnili námi nabízené služby, takže my uvažujeme i o tom, že pracovníci bistra budou nabízet své produkty i pro lůžkovou část naší nemocnice a budou v pravidelných intervalech zavážet pro pacienty a nabízet jim toto jejich zboží. Rekonstrukce probíhá za plného provozu, proto vedení nemocnice prosí všechny návštěvníky, aby dbali opatrnosti. Opravy potrvají celkem 6 týdnů. Bistro Petra má být otevřeno už začátkem května.